Půlkilometrová hráz má chránit Livín u Třeboně. Místním se po 10 letech podařilo přesvědčit vodohospodáře, aby bariéru uprostřed polí přeci jen postavili. Při povodních by se tak velká voda do obce už neměla vůbec dostat. Místní teď mají klidnější spaní a můžou dál opravovat poničené domy. Naposledy je poškodilo lokální povodeň letos v dubnu. Václav Kudhan má dům přímo na Libínské návsi. Dvakrát ročně přízemí i stodoly zaplavuje voda z přívalových dešťů. Letos to bylo ke konci dubna, tam byly ty kroupy. Majitel se děsí každé bouřky, když je třeba, skládá k vratům pytle, aby alespoň část domu ochránil. Až se je větší bouřka nebo něco, tak to je konec. V Libíně žije 400 lidí, ochrání je teď speciální val. Bagry už začínají upravovat terén. Nad vsí stojí první metry této bariéry. Děláme otevřený příkop, z jedné strany bude opěrný val. Hráz zastaví i pohyb ornice, do vsi se tak nepovalí ani voda, ani zem. Vyrychnou si proto i místní farmáři. Jsme byli vytopeni hlavně tedy objekty zemědělský a tedy i tadyhle družstvo, tady kravíny. Výstavba hráze se vyžádá téměř 6 milionů korun. Protipovodňová opatření ve formě otevřeného záchytného průlehu jsou navržena na 100letou vodu. Místní na val čekali 10 let. O pomoc postupně žádali kraj i poslance. Neúspěšně. Projekt pokaždé narazil. Teprve letos se jim podařilo správce povodí přesvědčit. Nikdy jsem tomu nevěřil, protože to bylo slibovaný, já nevím, 5 let. Vltavské povodí letos na území kraje vybuduje protipovodňová opatření za více než 1 miliardu korun. Staví například nové hráze v Blatné a Českých Budějovicích. Pokud nenastanou žádné komplikace, vodohospodáři předpokládají, že výstavbu hráze tady dokončí v průběhu prázdnin. Aleš Hazuka, Česká televize, Libín.